Krásný dobrý večer, ahoj. Ahoj. Jo, yes, yes. Dělám to 12 let a nese to svý ovoce. Tady, tady a tam. Abych věděl, ke komu dneska večer mluvím, tak prosím vás, zatleskejte ti z vás, kteří jste za celý váš život nikdy neužili nic z konopí. Na to, že to není legální, hele. Ale aspoň se budete chytat. My s Nastojákem občas jezdíme vystupovat do zahraničí pro československou minoritu. A jedna z nejoblíbenějších destinací, kam jezdíme, je Amsterdam. A když jsme tam byli poprvé, tak hned právě s Karlem Hinkem jsme zapadli do toho nejvyhlášenějšího kofáče. To tam pořádně otestovat. A přišli jsme tam a Karel měl obrovskou radost, že na baru pracovala Slovenka. Protože nemluví moc anglicky a že si teda pokecá. Takže si vykládali a já jsem zatím zkoumal nabídku. Tak jsem se tam koukal a najednou jsem si všiml takové sušenky. A tam v tom byla taková vlaječka zapíchnutá s nápisem Space Cookie. Já jsem se zeptal, na rovinu té barmanky říkám, prosím vás, když to sním, jak moc budu v píči? Ona se tak na mě podívala a řekla, polovica bude v pohodě. No tak jo. Takže jsme si koupili jednu sušenku, rozlomili jsme ji na půl, snědli a šli jsme si sednout. A je teda pravda, že zhruba za 15 minut jsme byli docela v pohodě. Za půl hodiny jsme byli dost v pohodě. A za 3/4 hodiny jsme se jeden druhého začali ptát, ty vole, jak moc v pohodě ještě budem? Kde myslíš, že ta pohoda končí? A za hodinu za náma přišla ta barmanka, sklonila se k nám a řekla Jste v pohodě. Když jsme jí zhruba 3-4 dny neodpověděli, rozhodla se, že nám dá šachy. A položila krabičku šachů a odešla. Takhle vy, kteří jste někdy v životě něco snědli z konopí, tak víte moc dobře, že to nekončí po hodině. A my si občas šachy zahrajeme a v tomhletom stavu to byla výzva. Takže jsme to vzali, rozložili, začali jsme to skládat a zaujala nás hned první otázka, kterou jsme si položili. Ty vole, proč musí pořád začínat bílý? To je rasistická hra, vole. My jsme překonali tady tento problém a všechno jsme to tam vyskládali, ty pinčlíky, tak byl zase problém, že jsme se nechtěli navzájem vyhodit, protože jsme měli vztah s těma pajdulákama. Nechceš obětovat nikoho. A ve chvíli, kdy to končilo tak, že jsme koukali na ty šachy a já říkám, hraješ? A Karel, já? Ty ne? Takže jsme jak idioti počítali tahy, abychom zjistili, kdo z nás bude na řadě. Ale pochopili jsme, že tady to, jako, že to musíme ukončit a že musíme co nejrychleji vypadnout, takže jsme to zbalili, začali jsme se rychle balit, což samozřejmě vypadalo takhle. Je to tvoje? Vyběhli, no takhle, vyšli jsme ven,
A nastal další problém. Kde v tomhle najdeme naše půjčený kola? Hele, v Amsterdamu je téměř milion kol. To je naprosto šílený. A my jsme si samozřejmě půjčili v hotelu kola, přijeli jsme do toho kofáče, zamkli, vběhli dovnitř a nevěděli jsme pořádně, kde jsme to nechali. Takže opravdu jsme byli zoufalí. Ale moje zoufalství bylo ještě o něco hlubší, protože jsem si uvědomil, říkám, ty vole, já nemám klíče od toho kola. Takže jsem se vrátil zpátky do toho coffee shopu, přišel jsem k tomu svému stolu. Takhle, samozřejmě, že tam ten klíč byl, hned vedle mého mobilu a peněženky. Hezký na komínku, abych na to nezapomněl. A u toho stolu stála jiná banda z holenců, kteří měli v ruce moje věci. Je to tvoje? Já jsem si to vzal, vyběhl jsem ven a tam za mnou přišel Karel s obrovskou radostí v očích a řekl, hej, kámo, ty klíče mají na sobě čísla, ty kola taky, stačí to spárovat. A upřímně řečeno, já jsem byl hrozně rád, že mám v týmu Sherlocka. Protože já jsem byl překvapený, říkám, no jo. Našli jsme a osedlali jsme naše železné oře a vyrazili jsme dál. A my jsme jeli chviličku, zastavili jsme na první křižovatce po 153 metrech na stopce. Já jsem přijel první, vedle mě dojel Karel, zabrzdil a říkal, hej kámo, já nevím, kdo to kolo řídí. Já říkám, já taky ne, hele. A do toho, hele, to není bezpečný, ne, tohle, měli bychom si někam sednout. A říkám, no jasně, hele, tak hele, coffee shop. Jako nikde jinde by nás nepřijali v takovémhle stavu. Takže jsme tam přišli a říkám, hele, já to chci mít co nejrychleji za sebou, já se nechci vybavovat, to znamená, přišel jsem rovnou na ten bar a říkám, hi, we need two green teas. A akorát jsme narazili na týpka, který byl patřičně hrdý na svoji sbírku sypaných zelených čajů. Takže jsem byl tak, green tea? A začal nám dávat čuchat, že jo, oh, this is all long, this is one between black tea and a green tea. A do toho Karel, co říká? A říkám, to je jedno, vyber si podle čuchu. A tak jsme si vybrali, OK, on že je udělá, ale pak říká, and some ganja? A já říkám, no, we are full, complete, no. A on se na mě podívá a říká, hey man, you are in Amsterdam, in coffee shop. You have to buy some weed. A Karel, co říkal? No, že jestli chceme vypít ty zelený čaj, takže si musíme koupit nějakou trávu. A Karel, no ale to nechcem, ne? Nebo jo? No takže, abychom si mohli vypít ty zelený čaje, tak jsme samozřejmě si museli koupit to nejlevnější, co tam měli. Ale podle tady tyhle ty politiky jsme logicky, když jsme se potkali na tom letišti před odletem, tak jsme byli ti nejštědřejší huliči pod celým sluncem. Protože jsme tam byli v kroužku, já, Vojtáno, Daniel Čech, Karel Hinek a samozřejmě, hele, tohle je strawberry haze, hele, tohle je lemon kush, hele, tohle je AK-47, tohle bylo v americké kráse, vyzkouši. A samozřejmě jsme všichni řešili ten samý problém, jako co s tím vším hulením. Samozřejmě nejodpovědnější varianta je, všechno to vyhodíme. Nejméně odpovědná varianta je, všechno to propašujeme. My jsme zvolili samozřejmě střední cestu, všechno to vyhulíme. Takhle, nešlo to, ale rozhodnutí to bylo opravdu nebojácné. Z této snahy nás vytrhla až SMS-ka od Ivy Pazderkové, která mi napsala, kde jste čuráci, pouští nás do letadla. A my, takže jsme to všechno pobalili, vyhodili, zbavili se toho, běhli dovnitř, doběhli jsme k tomu našemu security checku, který byl naštěstí úplně prázdný. A my jsme vběhli do toho hada a teďka jsme... Hele,
Hele, nedošlo nám, že když to je prázdný, že tam je volný ten koridor nalevo. Ve kterým si nás dali dva seniori, kteří opravdu šli pomalu, ale byli tam rychleji než my. Jenomže i když jsme se zastavili a řekli, ježiš, tak my jsme to nepodlezli, my jsme to dojeli. Takže my jsme byli úplně jasní, doběhli jsme na ten security check, naházeli jsme tam tu bagáž, ono to projelo tím skenerem, vyjeli všechny ty bagáže, až teda na můj baťoch, který najednou dojel na tu výhybku, pff, a odjel. A já říkám, ježišmarja, já jsem zapomněl na ty druhý kalhoty, tam mám ještě gram hašiše. A řekl jsem si, no, to bude příběh. Ten batoh vzal takový vysoký, blondětý, modrooký Holanďan, vzal to, položil to na takovou desku a zavolal na nás. Excuse me, who's this bag? A já jsem jenom řekl, mine. Takhle, jestli jste někdy byli zhulení, tak víte moc dobře, že máte brutálně červené a napuchlé oči, takže se vlastně díváte na lidi takhle. A jestli jste někdy byli zhulení před autoritou, tak víte moc dobře, že se snažíte vypadat nezhulení. Takže jsem vypadal takhle. A on pokračoval a říká, OK, sir, I'm gonna search your bag, OK? Já samozřejmě, no problém. On to začal prohledávat, opravdu se až mazlil s tím vším, co bylo vevnitř, a sáhl z boku na tu tašku, kde byla moje kapsa, a tam jsem měl tulipány. Prostě hrozně moc cibulek tulipánů, a on to tak jako pohmatal, takové malé kuličky v sáčku, že jo, on to pohmatal a říká, ulala. What's down there? A ze mě jenom vypadlo tulips. A on už trošičku jako zvážnil a řekl, I don't care about tulips. Sir, where are you from? A já, Czech Republic. A on doslova udělal tady tohleto. And you don't have tulips? In your country? A já jsem sebral veškerou odvahu, kterou jsem měl, a řekl jsem, yes, we have, but not as good as yours. Což bylo vidět, že mu pochlichotilo, protože řekl, indeed, you can go. Já vlastně dodnes nevím, jestli jsme se bavili o tulipánech. A tak jsem nasedl do letadla a vrátil jsem se do země, kde to není legální, tady tohleto. Ale i přesto patříme mezi světovou špičku, co se týče hulení. V Evropě jsme úplně na špici. Hele, 1/5 z vás si za poslední rok dala brko. Pokud jste student, tak je to téměř polovina. Já nechci nic říkat, ale mám pocit, že ta válka proti drogám úplně nefunguje. Podle mě je konopí jako nůž. Je to nástroj. A když budeš slepě věřit ostatním, to bude v pohodě, ten nůž nie je tupý. Jo, hele, zahráváš si. Je to nebezpečný, je to vlastně jako žonglovat s nožema. Ale hele, já žonglovat umím. Karel taky. Ostatně, já posledních 20 let si občas něco nakrájím. Ano, i takhle vypadá kráječ. A podle mě problém prohibice spočívá v tom, že naprostá většina černého trhu pěstuje katany, což jsou takové ty samurajské obrovské ostré meče, které jsou super, když si potřebuješ useknout hlavu. A to já nechcu. A proto si musím doma vypěstovat pár příborových nožů. S CBDčkem, jo, to je legální, to můžu. A jestli tam občas někde mezi tím vyroste nějaký ostrý švýcarský nožík? Stane se.
nejsou nože, ale lidi. Díky moc.